Radime, je čerstvě po čtvrté čtvrtfinálové porážce Střebíčí. Jaké se mísí dojmy v hlavě? Protože playoff je vždycky emočně vypjaté a vždycky to člověku přináší nějaký pocit. Tak teď samozřejmě převládá zklamání, že jo. Dostali jsme 4-0, počítali jsme, že aspoň potrápíme, aspoň jeden, dva zápasy uhrajeme doma. Bohužel nepovedlo se, no a jako musím uznat, že byl to zkušenější mančaft a oni si to uhráli přes silovkách. Jak bylo těžké se po tom třetím velmi smolném pro vás duelu namotivovat se a jít necelých 24 hodin po té smolné porážce v samostatných nájezdy znovu na plac a znovu tam nechat všechno? Tak v tom playoff to zase je takové jiné. Těch zápasů není moc v té sezóně v tom playoff. Takže tam se člověk namotivuje, si myslím, že jednodušeji, že přijde víc lidí, takže to je víc vyhrocené. Přiznám se, že jsem čekal, že s jedním ze spolurozhodujících faktorů může být vedoucí gól, ten jste dali vy, ale přesto se to nepodařilo udržet. Proč? To nemůžu popsat, nebyl jsem u toho gólu, jak jsme dostali. Byla to škoda, protože jsme vedli 1-0. A myslím si, že do 3-4 minut jsme dostali na 1-1, neudrželi jsme to dlouho. Což je škoda, mohli jsme přidat další, nepovedlo se, bohužel. Asi zlomový moment v tom dnešním utkání, v tom čtvrtém poslední, byly ty dvě rychlé branky Třebíče před závěrem druhé třetiny. Oni padli v rozmezí jediné minuty. Řekl bych po dvou velkých hrubkách obrany. Jak jsi to viděl ty? Já si přiznám, že jsem to neviděl. Já jsem asi zrovna odpočíval, takže nemůžu posoudit tu situaci. Ale vnímáš to asi taky jako zlomový moment. Jo, tak to určitě, to jsou góly do šatny, že jo, a to nabudí ten mančáv, lidi si to pohlídají, a my jsme těžko s tím zápasem něco dělali. Když bychom se na ten zápas měli podívat z tvé osobní, alespoň trošku pozitivní stránky, nemůžeme začít ničím jiným, než tu otevírací trefu zápasu. To šlo hezky bez přípravy, parádně jsi to trefil. Jo, tak to se povede asi tak jednou za sezónu, teda asi mě. Kdybych bylo víc, bylo by to samozřejmě lepší, ale padlo to tam stejně, to je ničem už tak řeknu. Cení si to hokejista soukromně, teď když se oprostíme od těch emocí, třeba trošku víc, že ten gól vstřelil gólmanovi, který má z loňské sezóny zlatou extraligovou medaili za své působení ve Zlíně, v loňské sezóně chytal semifinále proti Třinci, anebo to vůbec nevnímá, ty gólmany podle jeho? Já si myslím, já osobně to teda jako moc neřeším, ale jako bylo celou sérii vidět, že to je hodně zkušený gólman, jsme mu dali každý zápas dva góly, dneska tři maximálně, což je jako hodně dobré. Po jaké době vlastně, zkus tak trošku zapřemítat v paměti, se ty vlastně dneska za AZ trefil? Asi loni to bylo. Do jaké míry podle tebe ta tvá střelecká nízká potence, záměrně nepoužívám slovo impotence, protože k tomu se možná ještě dostaneme, se projevila v tom, že ty si tady na podzim chvilku nehrál, byl si v Karviné, která hraje nižší soutěž, pak si zase na hostování byl v Šumperku, kde si zahrál i se svým brákou v jednom útoku. No tak tady jsem nehrál, takže přišel jsem a řekli mi, že mám střelé starty do Karviné. Tak jsem tam šel hrát a samozřejmě zahrál víc, protože je to nižší soutěž, nižší kvalita. Takže tam jsem si zahrál, měl jsem i body. Takže tak, no a potom vlastně přišla nabídka z Šumperka, že mi zavolali, nebo oni se domluvili, nevím, jak to bylo přesně. Využil jsem tuto situaci a tak jsem to šel zkusit tam na dva měsíce. Bylo to zase něco jiného, zažil jsem jiné prostředí, nové lidi, nový styl hokeje. Myslím si, že to bylo určitě přínosem pro mě. Líbilo se ti tam? Narážím třeba i právě na tu tvou spolupráci se svým vlastním bráchou, protože vy vycházíte pokud vím spolu výborně. Jo, jako vycházíme v pohodě, tak jako bráchové by měli vycházet, si myslím. Je to určitě zvláštní, když bráchové se sejdou vlastně v jednom mančaftu. Vlastně zahráli jsme si, myslím si, že dva zápasy spolu v lajně, takže je to takové hodně zvláštní. Pojďme k tvému působení celkově v AZ, protože pokud se nepletu, tak tady jsi třetím rokem a vlastně si neodehrál ani jednou úplně kompletní sezónu. Jak tedy hodnotíš to své tříleté působení tady, po případě, kdybys měl zhodnotit celou tuhle sezónu z osobního pohledu? Tak pro mě to je hodně těžké, protože já vlastně tu první sezónu
já jsem se potácel se zraněním a jsem vlastně v srpnu hned se mi, myslím, že ruka zlomila, potom v listopadu koleno a na konci je zase ruka. Takže já jsem si prošel vlastně 3 operace za jednu sezónu, což není jako příjemné pro hráče. A to se i potácelo vlastně i do dalších let. No. Vlastně s tou rukou pořád mě to limitovalo, potom jsem tam měl dráty, kde mi to vytahovali další sezónu. Zase jsem kvůli tomu nehrál. Není to ono, když člověk není v tempu, pořád ho něco brzdí, začíná jakoby odznova pořád. A to je jako kdybych přišel v srpnu a kluci jsou rozjetí. Není to jednoduché, no, se zapracovat. Nevnímáš to tedy nakonec, když se trochu pokusíme o nadhled, jako špatný krok, že si tady vůbec šel, když tě to tak pronásleduje, ta smůla a tak dále? Protože ty jsi tady přišel, mám pocit, jako z pověstí střelce, jestli se nepletu. Už je to dávno. No, to si nemyslím jako střelce, já z těch gólů já radši spíš nahraju, než vystřelím. Ale jako určitě to nelituju, to se může stát kdekoliv to zranění. To se mohlo stát v Olomouci, kde se odkud jsem přišel. Může to stát tady kdekoliv, jako to je zranění čeká na každém rohu. Každopádně minimálně v jednom aspektu asi tuhle sezónu budeš hodnotit pozitivně. Doufám, že se nebudeš zlobit, když na tebe prásknu, že se složenil, že? A dál, a to už si dokonč sám. No, tak čekáme miminko vlastně. Do měsíce by se mělo narodit, holčička. Super. Tak jo, tak ať se daří minimálně v tom mimosezónním období, alespoň v tom soukromém životě. Ať drží zdraví. Díky.